že jste dorazili, že jste se nenechali odradit tím krásným počasím a bude ještě pěknější. Jenom vám si řekneme, Ezuru, trošku, jak to tady bude pro... Já spíš takové organizační věci ve smyslu, kde stáda, kde jít a Jura vám řekne, jak se to bude s tím zpíváním a podobně. Jo? Tak já bych vás moc poprosil. Ten začátek je takový, že vlastně nás bude vítat náš starosta a proto se postavíme ty sbory tady takový veliký kruh před radnicu, jakoby my tak tady stáváme nahoře, když podíváme. A aby jsme trošku se měli pořádat, tak já jsem to zepsal trošku, jak jsme se měli postavit. Takže jo, naši chlapi jsou vlastně jako na místě, tak stojím tady zádama k té radnici. Vedle Samozřejmě.